Svět jízdní v říjnu vyjel směrem od Bombon Hill, kde strní berklík se jak had do buše zavlnil. Po čem pátrali četníci, už jistě hochu víš, úkol měli vyslídit, kde má net Kelly skrýš. Kempros byli tam u vody a seržant hned jel dál. Skenlon mu dělal doprovod, v pátrání podél skal. Jen kuchař zůstal v táboře a dva muži v ten den. U čaje tam klábosil s McIntem Lanigan. Hned Kelly je však vyčmuchal a hned vymyslel plán. Ať zkusí dát řeč s kuchařem tam mladší brácha Dan, že rum za mouku vymění a kuchař mu to sup. V tu chvíli už se vplížil net za rozložitý dub. Zbraň zahodí břichem hobujzem, jak byč ten povel šlech. V tu chvíli cítil Lanigan, jak bělá ve vlasech. Pak přihlížel jen bezmocně a nebyla to slast, když Ned a Joe Bern stražili na návrat hlídky past. Ta už se blíží k táboru, nic zlého netuší, když varující výkřik náhle zní jim do uší. Snad jenom šplí, však přesto hmácník jeden po pušce, tu chvíli ho gang Kellyů má dávno na mužce. Jen bzuko střel, jak roje včel, když buš se rozletí. Pak smrt jak vosí žihadlo, ne hned, však zápětí. A už se kácí Kennedy za vyvrácený kmen. A o kus dál svou odplatu dostává Lanigan. Unik jenom McIntyre snad s boží pomocí. Však za sebou zůl kopit slyšel dlouho do noci, když zaříkal svůj amulet, ať smůla neplatí, že srazí vás, když kůň by šláp do díry bombatí. Když krán cíli dorazil, víc mrtev než živ, tak věděl, že nic nebude, už tak, jak bylo dřív. A jediné, co přivážel, byl v boku horký kov, když městu Mansfield zjistoval, že byl to špatný lov.